Čau lidi, já jsem Caster, vítám vás u nového videa a dneska se mrkneme na takový začáteční rady, tipy, triky, prostě co potřebujete vědět o futku, jak přijít lehce ke coinům, k pekům, co dělat, co nedělat, co hrát, co nehrát, vlastně asi všechno hrát, ale co hrát víc, co hrát míň, prostě si klasicky jako každý rok povíme něco k tomu začátku, ukázat vám, co je tam novýho, co dělat za začátku, co nedělat, na co se soustředit a prostě všechno si dneska povíme stejně tak jako minulý rok a předminulý. Možná se to bude hodně opakovat s tím, co bylo minulý rok, ale pár věcí tady bude nových, jo, protože se tam pár věcí změnilo, ale fakt jenom minimum. Řekneme si, kdy jsou odměny, do kdy to hrát a takový věci, ok? Jdeme na video. Já tady mám pár poznámek a tím prvním jsou SBCčka. SBCčka jsou letos trošičku jiný a jsou jiný v tom, že tady ty pokročilý SBCčka jsou neobchodovatelný. Ano, slyšíte správně, všechny ty SBCčka, ze kterých jsme dřív mohli čerpat coiny a když tam něco padlo, tak jsi měl radost, tak i když to neukazuje, tak bohužel, věřte tomu, tady ty peky jsou neobchodovatelné. Je dost možný, že většina z vás už to udělala, takže to víte, ale pro ty, kteří třeba dostanou FIFU až v pátek, který neměl tu Ultimate edici nebo neměli ve web appce na to coiny, tak jenom abyste věděli, tady ty peky jsou neobchodovatelné. Proto já se do nich úplně dvakrát neženu. Dřív, když byly obchodovatelné, tak to byla jedna z prvních věcí, které jsem pušoval, protože prostě tam byl, to byla vidina coinů, ale momentálně ta vidina coinů tam úplně není. Možná tak, kdyby vyšel třeba jako Marcus Rashford, který má vyjít, tak by to je vidina jako ratingu, že si jakoby tam lehce ušetřím a budu mít na toho Rashforda, jo. To je ale tak jediný, co bych tam jakoby tak mohl získat. Takže tady to bych úplně nedoporučoval pušovat. Pokud budete mít ty hráče v týmu, tak jo, ale pokud budete potřebovat coiny na vylepšení týmu, tak asi zbytečně na to neutrácet, jo. Jako další věc, když se mrkneme do milníků, tak stejně jako minulý rok, tak i letos tady máme mistr zakončení, kde za 500 střelených gólů dostanete 100 kápek, za 100 gólů umístěnou střelu 50 kápek a zbytek nás asi nezajímá. OK, je to samý i s asistencema, tam nevím, jestli je ten 50 kápek, ale mrkneme se na to, kde máme ty asistence, to je něco s nahrávkama, že jo. Mistr přihrávek, máme to tady, je tady 50 kápek? Ne, 50 kápek tady není, je tady jenom 100 kápek a ten je taky za 500 asistů. OK, ten je za 500 asistů, musíte mít ale hodnocení mužstva 75+, což ale asi máte každý, že jo. Takže tady to by neměl být zase takový problém, jenom jste teda věděli, tak zase 500 přihrávek, 500 gólů, easy business prostě a máte 200 kápeky úplně za free. Kdyby se vám to nechtělo dělat ve Squad Battlech, tak možná mám i jednodušší návod, který jsem viděl na TikToku. I já ho budu házet na TikToku, já jsem to viděl teda v cizině, akorát to prostě převedu do češtiny. Je to úplně easy, jednoduše se to dá udělat, nemusíte si na to plítvat zápas ve Squad Battles, protože vlastně to je nejlepší asi hrát na amatéra, že jo. Dáte si přátelské zápasy, potom půjdete do gaučového hraní, kde si normálně takhle zvolíte svůj tým. Dáte si tady pozor, záhadný míč, což by mělo být rychlejší. Dáte normálně pokračovat, já nevím, mám tady nějaký tým prostě složený, tak s ním máme pokračovat. A tady si vyberete Anglie, pojedete na tu nejhorší Premier League a třeba tady prostě je Grimsby Town, OK. Zahrajete si proti němu, takhle si to odklikáte a prostě jdete hrát. Můžeme dělat, že jako mám třeba například vylepšení střelby, tudíž prostě jenom nahraju Jimenezovi. Já teda ani nevím, jakou to je úroveň, jo, ale Jimenez prostě, mělo by to tady být rychlejší, co jsem četl, tak ty lidi tam v průměru dávají 60 gólů za zápas. Já jsem si teda upřímně myslel, že mi to ještě ukáže, jak, na jakou to chci dát úroveň, jo, takže já tady moc gólů nedám, protože jsem nečekal, že tam budu vtrhávat s Mitrovičem. To asi moc gólů jako tady nedáme. OK, odehrál jsem první zápas a popravdě asi je to lepší v těch squad battlech, ale zase jsem měl tým, kde mi na hrotu běhal Jimenez s Mitrovičem, jo, takže se to nedá úplně soudit. Nechám to na vás, pokud se nechcete plítvat zápas ve squad battlech, tak to odehrajte v tady těch přátelákách v tom gaučovém hraní. Další bod, tu máme právě zmiňovaný Squad Battles, stejně jako minulý rok. Nevím, co tam je za odměny, nevím, co je za Elite 1, ale mrkneme se na to, mrkneme se na to. To jsou 2,50 kápeky a 26 mincí. OK, a tady to není nijak rozdělený, koukám. To je docela naprd, takže vlastně pro nás, co jsme minule pušovali tady, to taky to je docela zbytečný. Ona bohatě stačí ta Elite 1, kde si myslím, že jako 50 kápeky a 26 coinů, to je docela solidní. To je docela solidní a už jenom proto bych si šetřil ty zápasy
Pokud nehráte nějakou tu legendární úroveň, tak bych si ješetřil a ty milníky bych teda asi udělal v tom gaučovém hraní. Jo, jinak teda odměny ve Squad Battles jsou v neděli v 10 ráno, pokud se nic nezměnilo. 2 dny a 17 hodin do další soutěže, takže to vychází opravdu nějak na neděli ráno, možná 9. 10. to je konzavy nepočítám, ale prostě v neděli ráno odměny ze Squad Battles, takže i do té doby to musíte odehrát. Division Rivals, stejně jako minulý rok, Division Rivals sbíráte body potom do Food Champions, když nazbíráte... Počkej, kolik potřebuji bodů, abych se dostal do toho? Mě to ani neukazuje. Mě to neukazuje, kolik potřebuji bodů, takže já to nevím, ale minulý rok bylo zapotřebí 1500 potom. Každopádně v Division Rivals se mrkneme na ty odměny, kde budou asi nejlepší. Já vím, že teď hodně lidí zůstávalo v té sedmičce, hnedka na ty první odměny. Ale samozřejmě pokud se dostanete vejš, tak jděte jenom vejš. Mrkneme se na to třeba, co tady v té sedmičce je za odměny. Mě to docela zajímá. Je tady, no teda, taky nic extra. Jo, počkej, to je za 3 výhry. Za 8 výher megavaliček, to není úplně špatný. Co je třeba v té jedničce, to mě zajímá, co letos v té jedničce, jestli se to nějak změnilo. V jedničce za 8 výher 100 kápek, aha, a v elitní je pik 100 kápek, 50 kápek, ale to je dobrý docela. V té elitní to se mi líbí, hele, to musím pušnout do příštího čtvrtka tu elitní divizi. Takže určitě Division Rivals taky doporučuji. Nazbírat tam coiny. Potom ve čtvrtek odměny, potřebujete 8 výher za týden, abyste dostali ty lepší odměny, jo. Tady teď můžete vidět týdenní odměny, potřeba 3 vítězství, pak se vám odemkne tam, kde je zámeček a tam bude 8 vítězství. Takže celkově za 8 výher dostanete ty lepší odměny, jo. Tady to vždycky vidíte, tady to jsou za 3 vítězství, tady to je za 8 vítězství, takže se můžete projet jednotlivě, jaký dostanete ty odměny, OK? Takže Division Rivals taky doporučuji hrát. No a když získáte body do Division Rivals, tak jdete odehrát víkendovku. No, jdete odehrát kvalifikaci do víkendovky a tam potřebujete 20 bodů. Za výhru máte 4 body, za prohru 1 bod. Tudíž to pořád vychází, že když budete mít 4-6, tak jste ve víkendovce. 3-7, to asi nestačí, že ne? Ne, to nestačí, to budete mít 19 bodů, potřebujete 20. Takže 4 výhry, 6 proher, abyste se dostali do víkendovky, to si myslím, že asi dá. A většina z vás to dá. No a potom ve víkendovce, už je to stejný jako minulý rok, tady máte odměny. Víkendovka vždycky začíná v pátek ráno a končí většinou v pondělí ráno, OK? V pondělí, já nevím, v kolik ráno, to se nechci kecat, ale prostě asi v 8 ráno v pondělí, 9, 10, nejsem si jistý. Odměny by měly být i letos hnedka, jakmile tu víkendovku odehrajete, stejně tak i kvalifikaci. Pokud máte nějaké FIFA pointy a nevíte, jak je správně utratit, tak například těch 4600 FIFA pointů za tu lepší verzi, za tu Ultimate Edition, tak vám to řeknu asi takhle. Pokud se v draftu dostanete pravidelně, aspoň do třetího kola, tak potom hrajte drafty. Pokud ale ne, tak to utraťte za 150 FIFA pointů, je tam myslím 7,5 kápek, jo, tam je 7,5 kápek, a nebo počkejte nějaký promo a otvírejte promo balíčky. Ale pokud asi třeba jako dáte to první kolo, druhý s odrenýma ušima, tak bych asi úplně ty pointy nějak neutrácel za ty drafty. Nechal bych si třeba takových 1200 pointů na draftíky, jenom asi zahrajete, ať se oťukáte, víš co, když v tom nejste úplně dobrý. Tak i tak, věřím, že vás to bude lákat, tak bych si třeba 1200 pointů nechal stranou na ty drafty na 4 hezky a za zbytek bych pootvíral ty peky. Takže tady to je asi tak moje jakoby... Jak bych já to udělal, kdybych v té hře nebyl úplně dobrý, nebo jak já to vidím s těma FIFA pointama, jak je správně s těma naložit, OK? Drafty, pokud se dostanu do třetího kola a vejš, otvírat peky, pokud se vejš, jak do třetího kola, no, pokud nevyhraju druhý kolo, tak se prostě na to asi jako vykašlat a spíš otevřít ty peky, je tam asi větší pravděpodobnost, že vám něco padne, protože pak za to druhý kolo dostanete možná 2 5 peky a jeden silver pack, já ani nevím, co tam je možný dostat, jo, ale nejsou tam úplně dvakrát dobrý odměny. No a teď jdeme na novinku, momenty, fotbalové šílenství, prostě plníte takovýhle úkoly, jsou tady i týdenní výzvy, které já už mám splněný, ty nevím, kdy se resetujou, není tady asi nikde napsaný, co když to rozkliknu, ne, nikde tady nevidím, kde by se to mohlo dát resetovat. Každopádně, tady to jsem jediný splnil, protože tam byly přímáky, pak tady můžete vidět, že třeba tady Kloppova cesta 41 dnů, to je na tu sezónu asi, Mbappého vzestup, to je nevím na co. Každopádně, když se to mrkneme, tak můžete vidět. Požadavky na tým, konkrétní hráč Mbappé v zahajovací jedenáctce. Máte Mbappého na hostování, který ho tak můžete vyzvednout tady. A kdybyste se ptali, na co vám jsou ty fialové hvězdy, tak pozor, jdete sem do galerie hvězd a tady můžete za 12 hvězd koupit 5 kápek. Za 16 hvězd můžete koupit 7,5 kápek, ale pozor, pak jsou tady i sezónní odměny. A tady například můžete získat Kyliana Mbappého, který můžete využít potom v tom úkolu, v tom plnění toho úkolu. Vy si konečně říkáte, jako kde toho Mbappého mám vzít, jo? No tak tady, odpověď je tady, za 0 hvězd můžete získat toho Mbappého na hostování,
jde vybrat třikrát, takže byste měli získat Mbappého celkově tři, jako na tři zápasy. A tam by vám to asi nemělo odečítat, bych řekl, toho hráče na hostování. Takže potom můžete využít Mbappého dvakrát, ano, říkám dvakrát, ve víkendovce nebo v Rivals nebo prostě kde budete potřebovat, ale aby vám ten Mbappé zůstal na plnění těch úkolů, OK? Když jako samozřejmě nebudete mít v klubu, že jo? Pak je například uvítací balíček, zlatý balíček smluv, pak je tady Lasso, pak je tady Coach a oba to jsou jako trenéři, jenom to je samozřejmě z toho seriálu nebo filmu, já jsem to upřímně nevěděl, takže ani nevím, jestli to je film nebo seriál, a myslím, že to je ale seriál. Balíček zlatých hráčů, žeton, za 24 těch hvězdiček je tady žeton, můžete ho vybrat celkově třikrát. Potom tady máme balíček vzácných spotřebních předmětů, to bych asi ale nebral. Výběr vzácných hráčů, výběr, počkej. Jo, aha, zahrnuje výběr hráče s volbou pěti neobchodovatelných fotbalistů s hodnocením 8-1 až 8-3, to taky úplně není jako nic special, že 8-3 dobrá, tam je kdo, Ferland Mendy, jestli má 8-3 a dál nevím, kdo by tam mohl být jako nějak extra dobrý, možná Dembele ještě, ale to by se musel být hodně laké, aby vám to padlo. No a potom tady za 64 vězdy, tak máte premiový zlatý jumbo balíček hráčů, kde máte 7 rare hráčů, celkově 24, ty odměny jsou, já si myslím, že jsou obchodovatelné, ne, tady to je, jo, tady to by mělo být obchodovatelný. Že tady není napsané, že to je neobchodovatelný. Tady ty piky jsou neobcho, ale tady to mělo být obcho, OK? Upřímně bych si asi tady vzal třikrát ten žeton do draftu a šel bych hrát tři draftíky prostě, jo? Není to úplně tak těžký ty úkoly, můžete to dát i ty 7,5 peky, ale asi... Já nevím, jak to potom bude probíhat dál, jestli jakoby ty hvězdy, jak to s nima bude, jo? Aby se je neutratili teďko, no, oni tady pak nedali dobrý sezóní ty, oni by tady potom nedali nějaký lepší ty sezóní odměny, abyste ty hvězdy už neměli jak nabrat, protože třeba se bude jako obměňovat jenom ten Mbappé a ten Klopp, že jo, ale tady to milníky tady asi zůstanou stejný, to se nezmění, fotbalové šílenství, nějaký minihry a Mbappého vzestup na to 22 dní, to se asi potom změní, doufám tady se to změní, jo. No a co se týče nějakého tréninku, hele, nehledejte v tom žádnou vědu, vždycky se mi ptáte, jak obchodovat, jak vydělat, ale není to vůbec těžký, koukneme se, počkejte, já tady mám takový nějakou Tureho, já se nekouknu, kolik stojí. Dobrý, vidím, že padl na ceně. Každopádně, ptáte se mi, jak obchodovat. Mrkneme se na nějakýho random hráče, který si myslím, že by mohl stát třeba teďko nějakých 800. Počkejte, musím zapřemýšlet. Ale mrkneme se třeba na Antonia, jo? Antonio, kde on je? Antonio. Tady. Nevím, kolik stojí, doufám, že stojí třeba 700 pade. On stojí zrovna míň. Ale dobrý, můžeme vidět, že za 750 se prodává. Jde to úplně s jakýmkoliv hráčem, najdete si hráče, co stojí 800, dáte si tady max cenu 600 pade, teda u Antonia, a nabidujete ho za 600 pade, jo? To je příklad jenom Antonia, lepší samozřejmě najít hráče, který stojí třeba 800 pade, a prostě ho nabidujete pod cenou. Na Footbinu je kalkulačka, kde když zadáte cenu, za kolik ho prodáváte, my jsme teda Antonia prodávali za 700 pade, tak zisk máme 713, to jsme z jedné karty měli 63 coinů, to není úplně nic extra. Ale kdyby ta karta stála třeba už 800 pade a my bychom na ní přihazovali 600 pade, tak na jedné kartě máme zisk 158 coinů. Přihodíte na 50, dejme tomu, že jich vyhrajete 20, ale už tam máte třeba za 5 minut profit 3000 coinů, to není vůbec nic těžkýho. Jde o to jenom nebýt líný a jakoby najít si toho hráče, kterýho si vy chcete snipit, nebo ne snipit, můžete i snipit i přihazovat, ale asi lepší je ten mass bidding, že prostě přihazujete na strašně moc hráčů, jedno si vyhlídnete, že stojí 900, tak na ně přihazujete 600 pade nebo 700, podle toho, jaký chcete výdělek, a pak je prostě hromadně prodáte, chápeš, vyhraje těch 20, taky tam 20 nahážeš a jdeš zase na dalších 50 přihodit a takhle dokola, ale a něco, budeš to dělat 2 hodinky, něco málo vyděláš, podle mě to není vůbec špatný. Co je tady další velká novinka, tak je souhra, k tý se nebudu vyjadřovat, protože to neumím správně vysvětlit, ale už ji chápu, už ji docela chápu, musím říct. Každopádně, pořád to neumím vysvětlit. Chápu, že když jsou tři z Premier League, no tři z jedné ligy, tak je to jedna souhra. Když jsou dva z toho týmu, tak mají další souhru. A když jsou dva z té národnosti, tak mají další souhru. Takže dejme tomu, dám příklad. Nevím. nevím příklad, ale už se v tom celkem vyznám, OK? Když to kontakt nepadlo podle toho, co jsem vám tady předal. Já doufám, že jsem na nic nezapomněl a že se vám tady to video líbilo, že vám nějak pomohlo. Určitě lajkujte, sledujte mě na Instagramu, na TikToku, doražte někdy na Twitch, všechno dole v popisku. Nezapomeňte hodit odběr, zvoneček a brzo nějakého dalšího videa. Pokud jsem něco zapomněl, tak mi to napište do komentářů, nebo například, kdyby vás něco zajímalo, tak pište buď to do práv na Instagramu nebo tady do komentářů, já se vám pokusím odpovědět. Mějte se krásně, děkuju za zhlédnutí, ať vám vyjde start do nové Fify, ať vám to padá, ať se vám daří, ať vás ta hra baví a nepřejde vás to stejně rychle jako minulý rok, protože minulý rok už to bylo docela mrtvý hnedka v lednu. No a teď už to je to fakt všechno, mějte se krásně a ahoj.